Kytaroví nadšenci, to, že umíte něco zaspívat a zahrát, automaticky neznamená, že budete někoho bavit. Besame mucho como si fuera esta noche la última vez. Je známá věc, že většina lidí se stydí zpívat, ale zpěv mají rádi. Největší radost jim uděláte, když je navzdory jejich studu rozespíváte. Velkou roli v tomto případě hraje vámi zvolený repertoár. Doporučuji shlédnout celé video, protože nejlepší písničku jsem si nechal samozřejmě na konec. Přehrajte něco, co všichni známe. Já to nuda. Typ číslo 1. Amerika. Poděkujme Lucii za skvělou rockovou písničku v perfektní tónině, jejíž refrén si díky chytře aplikované zvukové konstantě zaspívá rád snad každý. Typ číslo 2. První signální. Činasky chytře kombinují zažitá slovní spojení a zvukové konstanty. Posluchač má proto pocit, že text zná snad od narození, což vám hraje do karet. Jaký si to uděláš, takový to máš, vole. Typ číslo 3. Na kolena. Táhněte do háje, všichni pryč. Ivanu Hlasovi se povedl husarský kousek hudebního minimalismu, když otextoval refrén za pomocí pouhých dvou slov a zvukové konstanty. Účinnost skladby proto bývá u posluchačů velmi vysoká. Pořád je na kolena, na kolena, na kolena, na kolena, je, je, je. Pořád je na kolena, na kolena, na kolena. Typ číslo 4. Mezi horami. Je to zvláštní úkaz mezi českými písničkami. Ve většině kolektivů se totiž většinou najde nadšený zpěvák, který začne zpívat kánon a strhne sebou většinu posluchačů. Lipká zelená. Pokud se nadšený opakovač nenajde, můžete obecenstvo rozespívat povelem opakujte po mně. Opakujte po mně. Aha. Mezi horami. Mezi horami. Lipká zelená. Lipká zelená. A teď vám konečně prozradím odpověď na hudebníkovo věčné dilema, co je ta píseň, kterou všichni znají. Je to typ číslo 5. Hlídač krav. Jarek Nohavica samozřejmě jako správný písničkář zná moc zvukové konstanty. Zde se mu však povedl přímo geniální marketingový tah, protože ji umístil do dětské písničky na 3 akordy a bez skrupulí přímo na začátek. Pam. Pam param pam pararam pam param pam parararam parararam parararadadam. Hlídače krav nejenže každý zná, ale každý také dokáže zaspívat vkusně použitou zvukovou konstantu a dokonce i nějaký úryvek textu. Dej like a odebírej Peťanův kanál. Nenapadá nás žádnej rým, možná jen anál.